O Ornovi se kdysi povídalo napříč celým krajem, který časem dostal jméno Freljord. Všeobecně se tvrdilo, že byl prvorozeným starých polobohů, kteří dali tvar samotné krajině a přivolali první sníh. Orn si prý víc než kterýkoliv z jeho druhů vážil soukromí, samoty a soustředění. Pod spící sopkou, na které byly patrné jizvy po nějaké pradávné erupci, pracoval celé dny a noci a vyráběl to, po čem jeho srdce zrovna toužilo. Výsledkem byly nástroje nedozírné ceny, určené k legendárním skutkům. Těch pár šťastlivců, kteří na tyto relikvie narazili, se podivovalo nad jejich nesmírně vysokou kvalitou. Aktivuj si prosím zvoneček, protože náš kanál dost umírá a neměli bychom radost, kdyby jsme museli kanál ukončit. Díky. Někteří dokonce tvrdí, že Orn před několika tisíci lety stvořil Braumův štít, který zůstává stejně tak odolný jako v den, kdy byl vyroben. Nikdo to však neví jistě, protože nikdo nedokáže kovářského boha najít, aby se ho zeptal. Téměř všechny příběhy o Ornových skutcích a úspěších z historie vymazali jeho nepřátelé či pomalý tok času. Těch pár zbývajících si pamatuje hrstka kmenů, které mohou svůj původ vystopovat až k jedinému společenství kovářů, stavitelů a pivovarníků. Tento dávno ztracený lid byl známý pod jménem Krbovci. A byli to učni, kteří pocházeli ze všech koutů Valoranu a shromažďovali se na svazích Krbdomu, aby následovali Ornova příkladu. Navzdory jejich nápodobnému uctívání se Orn za jejich patrona nikdy nepovažoval. Na nejvýš mírně pokýval hlavou, či se zamračil, když mu předvedli své dílo. Ale Krbovci se s tím spokojili a byli odhodlaní své schopnosti zdokonalovat. Díky tomu začali vyrábět ty nejúžasnější nástroje, navrhovat ty nejodolnější stavby a vařit to nejlahodnější pivo, jaké svět kdy poznal. Věřili, že Orn v tajnosti schvaloval jejich vytrvalost a to, že se chtěli ve svém řemesle neustále zlepšovat. Ale jedné katastrofické noci bylo vše, co Krbovci vytvořili, zničeno. Orn se na vrcholku hory pustil do boje se svým bratrem Volibérem. A to z důvodů, které byly nad chápání běžných smrtelníků. Následně došlo k bouři plné ohně a popela a plesků, která byla tak strašlivě ničivá, že byla vidět i na 10 obzorů. Když se prach usadil, z Krbdomu zbyl kouřící kráter a z Krbovců jen roztroušené kosti a prach. Přestože by to Orn nikdy nepřiznal, hluboce ho to zasáhlo. Díky Krbovcům zahlédl dechberoucí potenciál smrtelníků. Ale to vše bylo ztraceno kvůli nevybíravému hněvu jeho nesmrtelného boje. Přemožen vinou se uchýlil do své kovárny a ponořil se na celé věky do práce. Nyní snad cítí, že svět dospěl na pomezí nové éry. Někteří z jeho sourozenců podle všeho opět nabyli fyzické podoby a kulty jejich stoupenců jsou čím dál neklidnější a agresivnější. Samotný Freljord je roztříštěný a bez vůdce a ve stínech číhají prastaré hrůzy, které čekají na svou příležitost, aby udeřili. Orn byl mezi svými sourozenci prvorozený. Skočil do světa a prahnul po boji. To ale nebylo tak snadné. Stromy byly tu ze slabí protivníci, neboť příliš snadno praskali. Ledovce pod jeho dotekem táhly a utíkali před ním do moře. A tak se rozhněval a udeřil do hory. Ta se však nepodvolila. Orna to potěšilo, takže na přátelskou potyčku vyzval samotnou zem. Orn se zemí zápasil. Tu jí promáčkl, tamhle zase pohmoždil. A tak utvářel podobu celého Freljordu, jak ho známe dnes. Z plání dělal úderem hlavou hory a pěstí zase vytvářel hluboká údolí. Když se Orn unavil, poděkoval zemi za slovutný zápas. Země odpověděla tím, že otevřela ohnivou jámu a ukázala mu své srdce. Tak se mu dostalo té cti spatřit, že srdce země je jeho vlastním odrazem. Byl to ohnivý beran. Země uznala Ornovi zásluhy a propůjčila mu svá tajemství. Darovala mu sílu pravěkého ohně, neboť oheň je skutečným hybatelem změn. Orn se podíval na krajinu, která byla výsledkem jejich souboje, a přikývl. To by šlo. Poté se Orn jal vyrábět nástroje a zbraně.
Bylo to právě v té rané chladné době bez mraků, kdy si Orn postavil dům. Vybudoval ho z toho nejlepšího dřeva. Toto velkolepé obydlí se rozkládalo přes 3 údolí. Dokážete si to představit? Když Orn svou majestátní síň rohů dokončil, zhodnotil své dílo. Líbí, řekl. V oněch časech se ještě moc nemluvilo, takže to byla opravdu velká poklona. Jeho sestra Anivia se teď ale hněvala. Orn kvůli stavbě svého domu pokácel její oblíbené stromy, na kterých ráda hřadovala. A tak se rozhodla, že mu uštědří lekci. Zatímco Orn spal, vlétla mu do ložnice oknem. Pak ho lechtala pod nosem jedním ze svých pírek, až kýchl plamen a zapálil prostěradla. A od prostěradel chytla i podlaha. Anivia spanikařila a mávala svými křídly, protože chtěla uletět, ale tím oheň akorát rozmíchala suchým freljordským vzduchem. Záhy hořela celá síň rohů. Požár běsnil několik dnů a obloha potemněla popelem. Orn to samozřejmě celé prospal. Probudil se na hromadě popela a byl tuze rozmrzelý, protože se pořádně nevyspal. Ale netušil, co Anivia udělala. A ona mu pravdu do dneška neřekla. Tak já si pochválím vlastní dílo a podívej, co z toho mám, řekl Orn, když zhodnotil škody. Už nikdy se nebudu plácat po zádech. Kvalita mého díla bude muset mluvit sama za sebe. Orn si při stavbě svého dalšího domova vytyčil jeden zvláštní cíl. Nesmí být hořlavý. Udělal si rýč, sochor a vidličku. S těmito nástroji mohl těžit rudu, přesouvat silné sloupy a pojídat lahodné pepřešně, které mu tolik chutnaly. Vykovával a tvaroval kusy rudy, dokud z nich neudělal Černou horu. Uvnitř byla velká výheň, která využívala rozstavený pravěký plamen z hlubokého nitra země. Ze svého nového krpdomu měl radost, ale uvnitř bylo moc velké horko, než aby se tam dalo pohodlně bydlet. A to i na Orna. A tak si vykopal příkop od moře, který vedl přímo k hoře. Tulení sestra dovolila, aby studená voda proudila příkopem k hoře a ochlazovala jeho krpdům. Z hory stoupaly obrovské sloupy páry. Trvalo to celé 3 dny, než se hora na Ornův vkus dostatečně ochladila. Oceán, který řeku napájel, během toho o několik palců poklesl. Z vody do té doby vystoupalo tolik páry, že neustále blankitné nebe bylo celé skvrnité od tmavnoucích šedých mraků. Jak se tyto nadýchané tvary spojovaly a ochlazovaly, neustále těžkly, dokud nepukly a nerozsypal se z nich sníh. Sněžilo celých 100 let. A proto je na Freljordu dnes tolik sněhu. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.